To je dobře, že jste tady všichni na náš přípravný kurz na porod. A je skvělé, že nám paní učitelka ze školky poskytla jejich tělocvičnu. Ahoj, jak se máš? Ty jsi přivedla ale hodně, paní. Oh, podívejte, kdo to je? Já odsud nikdy nevylezu. Zůstanu tady celý den. Juliane, podívej! Tamhle je spousta úplně cizích paní, co tady chtějí, podívej. Tak pojďte prostě dovnitř, ukážu vám, kde je tady ta tělocvična. Doufám, že to pro vás bude dost velké. Máme tam i žíněnky, ty si můžete půjčit. Tady je opravdu hodně místa a ty žíněnky určitě využijeme, děkuju. Tak si to hezky užijte a kdybyste něco potřebovali, tak jsem hned blízko. Tak se všichni posaďte. Viděli jste ty děcka, kolik jim tak je? 4, 5? No ty byly hrozně roztomilý. A ten kluk s těma zrzavýma vlasama. Až naše děti budou takhle velké. Ten čas ale strašně letí. Já myslím, že se mi tady v té školce hrozně líbí. Umím si docela dobře představit, že sem přihlásím v budoucnosti i moje dítě. Raulovi by se to tady určitě hrozně líbilo. A to je vaše taky první dítě? Moje první. A vaše? Já bych chtěla mít 3 děti, ale tohle je moje první. Moje milé, tak přestaňte si povídat a už začneme. No dobře, my se posadíme a můžeme začít. Mio, podívej, tam je spousta paní s velkýma břichama, co tam dělají? Ty tady budou teď napořád, teď je to pro děti. Já myslím, že to je trochu divný. Ty tady nemají co dělat. A paní učitelka nám ani o tom nic neřekla. Tak, moje milé dámy, tady budeme příštích pár týdnů trávit náš čas. Můžete se tady hezky zrelaxovat. Probereme si všechno o porodu, abyste byli na všechno nachystané a byli krásně v klidu. To je to. Tolik, já doufám, že si toho budu moc dobře zapamatovat. Škoda, že tu není Raul se mnou. Možná byste se mohli na chvíli představit. Tak já jsem Luisa a já jsem Rita. A tohle už je moje druhé dítě. Takže já už vím, jak to chodí. Já jsem Sibylle a už mám taky jedno dítě. Jmenuje se Justin. A teď budu mít holčičku. Já jsem... Karola, ahoj. Ty tam sedí a budou zpívat, jako my vždycky, když se sejdeme ve skupince? No, ale jsou přece o dost starší. Tak jsme se hezky představili. Ještě já jsem Iris, budu vést tenhle kurz a myslím, že už začneme prvním cvičení. Příště můžete přivést i vaše partnery a budeme dělat cvičení ve dvou. Já myslím, že se to Raulovi určitě líbilo. Tak se hezky položte, nejlépe na záda a budeme procvičovat naše dýchání. Mio, já tomu vůbec nerozumím. Oni tam teď budou spát a kde budeme potom spát my? Mio, Sáro, co tam děláte? Nechcete jít do tělocvičny hrát fotbal nebo tak? Juliane, to nejde. Podívej, tam jsou nějaký lidi. Co? Kdo to je? No, tam jsou nějaký tlustý paní a všichni tam spí. Co? Oni tady spí? Ty to je školka. Tam můžeme spát jenom my. No, paní učitelka jim to dovolila. Paní učitelko, to přece nejde. Co to má znamenat? To je přece naše školka. Tady není žádná nemocnice nebo něco, co tady chtějí. No, já se na to teda pořádně podívám. Co tady děláte? To je naše tělocvična, my si tady chceme hrát. A ne, že tady vy budete spát. Juliane, Mio a Sáro, okamžitě odsud ven. Dneska tu v tělocvičně máme přípravný kurz na porod. Tam nemáte teď co dělat. O ne, kurz? Aha, proto jsou ty paní takový tlustý. Aha, to jsou těhotný. A ta jedna, ta vypadala jako Romy z Next Top Model. A ta je taky těhotná. Já jsem to četla v novinách.
Romy z Playmobil Next Top Model? Co to má být za nesmysl? To mě vůbec nezajímá. To je škoda, že už je dnešní kurz u konce. To byla opravdu zábava. Těším se na příště. Tak se uvidíme příští týden tady v tělocvičně. A jeden člověk si nám tu pěkně odpočinul až do spánku. Kdo nám to tady spí, tomu rozumím. Já jsem taky tak strašně unavená poslední dobou. No, já taky. A to nemůže být pravda. Tady ta tady ještě ke všemu spí. Nejen, že nám zabrali celou tělocvičnu, ale tady ta tady ještě bude spát. To snad není možný. Musím si něco vymyslet, aby se sem už nevrátili. Julián Dvořák zasahuje.